Přispěl v minulém ročníku k velkému úspěchu Ševců a tak jako tak by si tedy poháry zahrál. Deli. Rotaň. Bořil. A Škoda už si vybírá místo v 16. Dokázal zakončit. Mezitím rohový kop Slávie. Fotbalisté Bate se tentokrát ubránili a tak další pád. A teď už to... A Milan Škoda se nemýlí, Slávie vede 1-0. Slávistům zatím ještě nevystřídá, ale tady už se zase dopředu řítí Van Buren. Hledá Škodu, jeho hlavička. Do tandemu od Friedricha, ten přichází právě teď. A uvidíme, jak kvalitní přijde centr. Už Bauer nedokázal hlavičkovat. Ale tady je Milan Škoda, jako tank se teď probíjel. Centr na přední tyč a tady je velký rozruch. Bude hrát už Bauer. V středem hřiště se rozebíjá Rotaň, Friedrich. Další centr, těžký. Friedrichovi. Ten předvedl velice odvážný postup. Roh do druhé vlny, Hušbauer a jeho střela. Dany, Van Buren. Dany. Ne, teď nepřišla jeho chvíle, byl tam čistý zákrok. Stejně jako ze strany velice důrazného a agresivního Ngadea. Škoda! Hušbauer, to je dobrý střelec dálky, ale tady to nevyzkoušel. Až tak nádherná střela. Smůla pro Slávy. Odražený balón. Danyho oblouček. Gade ani jen Laštůvka je na hřišti teď v podstatě úplně zbytečný. Jenom přihlíží útočnému snažení svých spoluhráčů. Danyho hezká střela. Ščerbický jenom vyrazil k Van Burenovi. Ještě Rotaň. Skákavá 7-1. I to vypovídá dostatečně po jejich drtivé převaze. Ngade před bránou a ještě Friedrich. No, možná nastal čas na nějaké oživení, na nějaký nový impuls do hry Slávie. Vůbec bych se nedivil, kdyby přišlo nějaké ofenzivní střídání. Přetažený centr. Friedrich. Hušbauer. A velká šance. Také to zkusil. Milan Škoda snaží se zbavit svého strážce, tam Gade. Van Buren. Tam je Škoda. Tyč. Vyloučením Jablonského. Od té doby se slávistům tak trošku. A i tohle bude pro Štěpána. Rána z obrovské dálky. Van Buren, Hušbauer. Stále Hušbauer, jeho přihrávka. Jugas minul. A Jan Bořil netrefil. Hlavně po přestávce slávisté spálili hodně šancí. Tak věřme, že je to v konečném účtování nebude mrzet. Krásná individuální akce Josefa Hušbauera a zakončení Jana Bořila. To byla tečka za dnešním úvodním zápasem třetího předkola Ligy mistrů. Právě Hušbauer si včera přál nedostat gól a aspoň 2 vstřelit, ale Slavia splnila bohužel.